Technologické centrum Hradec Králové připravilo na jarní prázdniny opět tradiční akci s názvem Jarňáky. Zatímco loni kvůli pandemii koronaviru probíhala akce online, letos už děti absolvovaly program tradiční formou. Jedná se o pátý ročník Jarňáků, které pořádáme zde v Technologickém centru, a na letošní rok jsme připravili ukázky grafického tabletu, 3D pera, elektrotechnické stavebnice Bofin, virtuální reality a programování malých robotů Ozobotů, v podstatě základy vizuálního programování pro nejmenší. Příznivci vizuálního programování termíny na jarní prázdniny v Technologickém centru zcela zaplnili. My si vždycky tady uděláme tady máme i takový kódy, a když potom přes tenhle Ozobot přejde, tak to udělá. Tady máme jako třeba cichsák a nejdřív to zapneme, takhle se to musí tam dát, aby se načet, a pak ho pošleme jako takhle na cestu a udělá různý jako triky, co jsme si tady mohli namalovat. Největším smyslem akce je přístupnit v podstatě mládeži, malým dětem nové technologie, nechat je vyzkoušet zařízení, ke kterým se třeba nedostanou doma nebo v rámci škol. Je to určitě osvěta, je to práce s mládeží, aby nám rostla technicky vzdělanější a našli si cestu k technice a budoucnu, možná i třeba k technicky orientovaným projektům a podnikání. Technologické centrum Hradec Králové plánuje do dalšího období i další akce. Chystáme pokračování, v podstatě navazování už konkrétními kurzy tematicky orientovanými, kdy první z nich bude zaměřen na kybernetickou bezpečnost, chování dětí na internetu, v prostředí sociálních sítí, sociálních médií. Druhý kurz bude zaměřen na základy programování a výuku matematiky prostřednictvím aplikace hry Minecraft, takže to spíš pro mladší žáky. Třetí kurz, který se v Technologickém centru chystá na první pololetí letošního roku, bude zaměřen na zpracování videa a audiovizuálu.